tu práve si a že to môžeš zažívať a že sa deješ, tak to je vlastne tá plnosť. To je ten zážitok, to je vlastně celé. Není žádný vnější svět. Všechno je to mentální svět, který se projektuje, který se zobrazuje přes mysl. Že když jsi v přítomnosti, tak tam ti ten strach nemůže nějakým způsobem zasahovat nebo se objevovat, protože ty vidíš, že to je myšlenka. Jo, všeho, jak se cítím, není to v myšlenkách jako informace, jak se cítím, všech prožitků. A podle toho, jak já se teď cítím, tak se vlastně projektuje a já prožívám to, co se děje. Když se budeme bavit, tak je jenom přítomnost, nic jiného ani není, neexistuje nic jiného. To useknu.